Dobrý den, přátelé. Já vás dneska vítám na dalším videopodcastu Inspirováno lidmi. A dneska jsem si tady pozval Petra Rosola. Ahoj, Petře. Ahoj, Jirko. Petr Rosol je ze společnosti SoftwareOne. My s Petrem už za strašně dlouhou dobu společně realizujeme inspirace pro vlastně společné zákazníky. Je tomu tak? Je tomu tak. A já jsem moc rád, Petře, že jsi přijal tohle pozvání, protože tak jak už spolu delší dobu děláme ty inspirace na zákazníky, tak už jenom to slovo inspirace mě evokuje k tomu, že jednoznačně patříš mezi inspirativní lidi a patříš do toho našeho pořadu. A možná na úvod bych tě požádal, jestli by si mohl říct něco o sobě, o Petrovi, o tvojí cestě k tomu, jak jsi se třeba dostal do SoftwareOne, nebo co tě baví a tak podobně. Tak já díky za úvod, Jirko, díky za představení. A ještě jednou, moje jméno je Petr Rosso, jsem ze společnosti SoftwareOne. Mám na starosti oblast Future Workplace. Mm-hmm. Mám tým asi 4 lidí a snažíme se vlastně pomáhat doručovat zákazníkům moderní technologie. Ale dneska to není jenom o těch technologiích, je to o těch lidech. A tím se dostáváme k tomu, jak jsem se k tomu dostal. Ty lidi vždycky mě bavilo jako práce na sobě a zkoumání lidí okolo sebe. Hodně času trávím povídáním se s lidma a tady můžu kombinovat tu technologii současně s těma lidskýma potřebama. Mm-hmm. Je to to, co mě motivuje a ta cesta životní mě prostě dovedla do SoftwareOne. To byla spousta jako událostí po sobě jdoucích. A já si říkám, že věci se dějou tak, jak mají, jenom je potřeba mít oči otevřený a využít to. Být prostě jako připravený na jakoukoliv změnu a jít furt dopředu. Jako. A vždycky jsi měl jako tu tendenci, že budeš inklinovat a pracovat někde v těch technologiích, protože ty jsi jako zaměřený hodně na ty technologie, protože jim rozumíš do nějaké hloubky, ale přesto všechno ta technologie v dnešní době úzce souvisí i s tím lidským potenciálem. Hele, jako tohle začalo už, když mi bylo 18 nebo kolik. Hledal jsem si první zaměstnání a tu dobu jsem se hodně věnoval jako počítačům, ale měl jsem pocit, že nechci být takový jenom jako ten ajťák. Mm-hmm. Takže jsem si našel práci v grafickém studiu, kde mě rákala reklama a poligrafie, ale tam jsem dělal technika na tu předtiskovou přípravu. Takže jsem kombinoval to IT s nějakýma s těma výstupama na tu předtiskovou přípravu. Takže vždycky to byla nějaká kombinace IT s něčím jako trošku jiným. Mm-hmm. Že to je krásná paralela k tomu, jak to mám dneska. Mm-hmm. Že jedna část té práce dneska je dělat adopční kampaně, prostě řídit změnu, dělat change management, protože zavádění těch nových technologií je o změně. A dá se říct, že změna je jediná jistota, no jedna ze dvou jistot, kterou v životě máme. Že? Ty jsi tam zmínil o adopci. A co to znamená? Mohl by si to nějak trošičku jako podrobněji popsat? Adopce čeho? Jak? Jakým způsobem na to vlastně jdete v SoftwareOne? Slovo adopce jako je zažitý a myslím si, že není úplně vhodný, ale je to tak. Protože my si všichni pod slovem adopce představíme něco jiného, adoptujeme děti nebo zvířata různě. Tady je to adoptovat technologii do nějaké organizace. Vlastně jí přivlastnit tu technologii té organizace. A není to jenom o tom nasadit nový verze nějakých aplikací. V mém případě Microsoft Office 365 a u mě obzvláště Microsoft Teams. Ale je to o tom jít doručit těm lidem to, co jim pomůže. Najít motivaci k tomu, aby to používali. Aby tu změnu přijali. Už si roky kladu otázku a nemám ještě úplně 100% odpověď, to v soukromém životě lidi ty změny, jsou na ty technologické změny, přijímají mnohem líp. Než tam pracovní. No jasně, protože když jsme byli mladí, tak si všichni pamatujeme, kdo jsme takové starý jako my, nebo mladí, že jsme měli ty telefony s ciferníkem a dneska máme všichni digitální placky. A používají to všichni, včetně 70-letých lidí, dneska nebo většina. A dokázali se to naučit a dokázali to přejmout. A když pak v komerčním světě, nebo nejenom v komerčním, ale v pracovním světě přineseš nějakou novou technologii, tak ty lidi říkají zase něco nového, co nám to tu IT tady jako vymyslelo. Mm-hmm. Ale přitom ta změna je vlastně paralelně stejná. Tak tohle mě jako motivuje přemýšlet a hledat tu cestu,
aby našel ty motivace těch lidí v tomhle tom. A když jsi se zmínil kdyby o těch mezigeneračních souvislostech, pociťuješ tam, když děláte vlastně adopci v nějaké firmě, jestli v vozovkách ta mladší generace k tomu přistupuje jiným způsobem než ti starší? Jsou tak tam rozdíly nebo? Jsou tam rozdíly. Když mám prezentaci, kde mám slide, kde mám pět generací, já mám tam krásně vytipovaný a z toho života běžného, co jsou motivátory pro ty lidi. Třeba pro mýho tátu bylo motivátorem vlastní auto. Pro mě už to taky ještě trošku, já už ne tolik, a pro dnešní mladou generaci už vůbec. Tam je třeba nějaký chytrý zařízení, nějaký jako chytrý hodinky a další. Takže se to mění, ty lidi mají jiný motivace, tím pádem je potřeba hledat jiný motivace u těch lidí. A na ty různé skupiny jiným způsobem komunikovat tu změnu. A v těch organizacích tam samozřejmě nejde udělat, když má organizace 100-200 lidí, i potřeby každého jednotlivce. Tam je potřeba to dělat podle nějakých buď organizačních rolí nebo podle oddělení, protože zpravidla ty oddělení mají nějaké návyky. Řeší stejné problémy, mají stejné pracovní bolesti. A je potřeba jim dát něco, co jim tu bolest jako zažene. Zmínil jsi se o tom, vlastně, že jsme v nějakém digitálním světě. Zmiňuje se tady o nějakých turbulentních změnách. Jsou na to dneska ty firmy vlastně připraveny do toho vstupu té digitalizace? Souvisí to nějakým způsobem třeba s firemní kulturou? Jsou tam takové nějaké důsledky toho? Dá se to takhle považovat nebo podívat se na to? Není na to jednoduchá odpověď. Jsou organizace, které na to jsou připraveny. Zpravidla je to poplatný tomu, jaký je to vedení. Když to vedení je na to naladěný, tak ty změny jdou. Protože zrovna nedávno někdo ukázal video, kde byli letící ptáci, hejno ptáků. A ptáci mají tři věci, které zjišťují. Hlídají si nebezpečí, následují toho před sebou a hlídají si toho vedle sebe. Takže když můj šéf něco dělá, já to dělám taky. A když to dělá ten vedle mě, tak to dělám taky. Okay. A ty lidi fungují úplně stejně. Takže nesmí se cítit ohrožený. Tak asi to souvisí s tou firemní kulturou. Ale tím pádem souvisí to s tím vedením hodně. Jako. Jo. Ale třeba zajímavý je, před asi měsícem mi přišel krásný vtip, kde bylo, co je největším teďka jako tahounem tý jako digitalizace organizací. A vyšlo tam, že COVID. Ta aktuální situace, najednou všichni šli do Teamsů, najednou všichni digitalizovali, protože ta situace jako donutila. Tak to jsou druhý věci, které do toho můžou vstoupit nějaký vnější vlivy. Mm-hmm. A za mě, když už jsem se tohohle dotknul, je to ohromná příležitost se nad tím zamyslet, jak změnit naše pracovní návyky. Mm-hmm. Taky jsem se na to chtěl zeptat. Vlastně dostal jsi se do toho stavu, ve kterém jsme se nacházeli, do nouzového stavu. Všichni jsme byli donuceni k tomu, abychom začali pracovat z domu, home office. Myslím si, že to je taková nepřirozená situace pro nás všechny. Dneska se nacházíme ve stavu, kdy se ty pravidla postupně uvolňují. Lidé se postupně navracejí do kancelářských prostor. Jak ty vidíš tu budoucnost, tu blízkou budoucnost? Jak to vlastně bude v těch firmách fungovat? Odneseme si teď po těch více než dvou měsících nějaké návyky? Odnesli jsme si nějaké dovednosti z těch digitálních technologií? Začneme je více používat? Nebo se vrátíme zpátky do toho, jak jsme fungovali před nouzovým stavem? Já si myslím, že to opět souvisí s tou firemní kulturou. Jsou organizace, které jako tohle využijou. A zrovna dneska jsem měl schůzku s jedním významným manažerem jedné významné organizace u nás. A on říkal, pojďme uchopit tuhle příležitost a pojďme zužitkovat, recyklovat to, co jsme se teďka naučili. Zjistili jsme, že to jde. Mm-hmm. Pojďme přesvědčit ten board a ten top management, že to je možný. Že se teďkom láme ten chleba vlastně. Láme se chleba, no, bude s tím teď spousta práce a bude potřeba přesvědčit management, aby těm lidem jako důvěřoval. Samozřejmě umím si představit, že jsou organizace, které to nedokážou, ať už z jakýhokoliv důvodu, a věřím tomu, že spousta organizací to dokáže. Moje role a mýho týmu je prostě jim s tímhle tím pomoct. A na to jsem se právě chtěl zeptat. Máš třeba nějaké doporučení, jako jak se teď k tomu postavit té situaci, co případně udělat pro to, aby to zafungovalo správně, aby jsme si z toho nouzového stavu vlastně odnesli tu příležitost? Je to o tom, aspoň pro mě, bavit se s těma zákazníkama a zhodnotit, jak to období zvládli. Mám možná trošku výhodu, že všichni strašně rychle a kvapem nasadili třeba v mém případě Microsoft Teams, ale spousta věcí se neudělala. Ty, co se technologicky pod tím musí, se udělat pevný základy, stojí to na měkkých základech.
a je to příležitost se o tom bavit, tak dobře. Teď tu máme třeba Microsoft Teams. Tak pojďme na tom stavě dál. To bylo dobrý, nebylo to dobrý? A co bylo dobrý, a co nebylo dobrý? A je to opět zase o tom zjišťovat ty potřeby a je potřeba využít ty aktuální chvíle na tohle. Kdy ty lidi mají ještě v sobě. Když se to neudělá a nepodchytí, tak za 2, za 3 měsíce, pakliže nepřijde třeba nějaká druhá vlna, tak ty lidi strašně rychle zapomenou. Teď mě vlastně napadá, že možná vlastně jako kdyby po tom, že se navracíme jakoby postupně zpátky, udělat si možná takový nějaký checklist, popsat si vlastně i nějaké ty pravidla toho, jak to fungovalo a co z toho bychom mohli aktivně využít pro ten další posun toho, jak mezi sebou dneska pracujeme, spolupracujeme. Je tohle to třeba jako ta cesta správná? Vytvořit si nějaké ty pravidla a díky těm pravidlům prostě posunout ten nový způsob práce a spolupráce mezi lidmi. Určitě je potřeba si domluvit pravidla. Na tom to stojí, domluvit si, jakou hru budeme hrát a podle jakých pravidel. Ale ne to udělat jenom jednou. Je to stejně jako u těch adopcí. Já se k těm zákazníkům vracím, že ty věci se furt vyvíjejí a my si tady kolem dáme si nový pravidla, jak fungovat v téhle době, ale je potřeba za měsíc, za dva se k tomu vrátit, udělat si nějaký brainstorming, zvalidovat to. A případně to zase upravit, protože ta doba se furt mění. Moc se nám změní ten biznis teďka, spoustě lidem. A to všechno nás bude ovlivňovat, a samozřejmě nejenom nás, ale i naše zákazníky. Štěkom nad tím přemýšlím, že se vlastně začínáme postupně navracet do těch kancelářských prostor. Tvůj odhad je jaký? Myslíš si, že se teď jako všichni automaticky vrátí do té kanceláře, nebo to bude postupné? A jestliže to bude případně postupné, jak vlastně bude probíhat ta komunikace v tom digitálním prostředí? Protože část lidí bude pracovat v kanceláři, budou tam fyzicky přítomní, ale část lidí bude pracovat s největší pravděpodobností z home office, někde vzdáleně? Tak bude záležet podle jako organizací. Jsou organizace, které půjdou všichni najednou do práce, znám takový. Pak jsou organizace, které už mají dneska plán, že prostě mají 2 skupiny, 3 skupiny a chodí v nějakých takových skupinách. Ať už ze strachu nějakého, nebo prostě toho využijou, nebo třeba zjistili, že už přemýšleli, že se budou stěhovat do větších prostor a najednou zjistili, že to vlastně nepotřebujou. Ono to může přinést velký finanční jako úspory, tenhle způsob práce. Ale zase to souvisí s těma pravidlama. Je potřeba si dát, tady jsou nějaký body, kdy se všichni potkáme, ať už virtuálně nebo fyzicky. A víc klást důraz i na ty mezilidský vztahy. To si myslím, že je důležité. Mně totiž připadá, že v rámci nouzového stavu jsme byli v tom plnohodnotném virtuálním světě. Ale vlastně teď, když se začínáme postupně navracet, takže místo toho plnohodnotného virtuálního se stane ta komunikace a spolupráce hybridní? Jo? Tak u těch organizací, které budou toho využijou a třeba se vrátí jenom část lidí, tak určitě to bude hybridní. Přinese to potřeby na změny způsobu práce. Protože ve chvíli, kdy já mám každý týden poradu a s těma lidma se tam vidím, předtím se potkám v kuchynce, prohodíme nějaké věci, tak to u té porady, když bude digitální, nejde. Tady mám jenom ten čas na tu poradu. Je potřeba vymýšlet i různý, ale pojďme si před tou poradou 15 minut aspoň připojit online a dát si kafe na dálku virtuální. Teď jsem měl s kolegama z celého světa virtuální drink, pili jsme víno a pivo na dálku, protože jsme se potřebovali, původně jsme si plánovali, že se sjedeme v Praze, nebyla možnost, a bylo to ve finále příjemný. A neřešili jsme moc pracovní věci, my jsme potřebovali spíš tak jako lidsky se propojit a větší část byla toho lidského propojení než v té pracovní části. A toho je potřeba na to dbát, aby tohle to nezmizelo, aby z nás nebyly vlastně jenom roboti. Já jsem v předchozím podcastu měl mezi pozvanými hosty Tomáše Košku z Microsoftu a položil jsem mu otázku vlastně, co je to Microsoft Teams, protože my se tady začínáme bavit o formě komunikace, spolupráce v digitálním světě. Zaznělo tady už několikrát Microsoft Teams, ale co to vlastně Microsoft Teams je? Mohl by si to popsat jednou, dvoumi větmi? Minimálně je to jako nástroj budoucnosti. V budoucnosti Microsoft bude mít, aspoň to je moje vize, je to Teams. A je to jedna aplikace, v které bude všechno. A já rád říkám, je to střecha, která zastřešuje všechno, co k práci potřebuju. A já si do ní dělám střešní okýnka, nad čím zrovna pracuju, nebo s kým pracuju nad něčím. Mě povídat víc o Teams, to by bylo opravdu možná na hodinu, protože primárně Teams má nějaké jako dvě části. Jedna věc je online komunikace, online schůzky, to teďka všichni z těm office znají, ale ta mocnější část, která ještě bude do budoucna mnohem mocnější,
jsou vlastně virtuální pracovní prostory, virtuální týmy. Virtuální místnosti, kde jako můžou ty lidi spolupracovat bez ohledu na to, jestli sedí na jednom místě nebo jsou kdekoliv na světě a mají v ruce jakýkoliv zařízení. Tím, že ty jsi hodně blízko u zákazníků, u českých zákazníků a vlastně děláš s nimi tu adopci, jak třeba vnímáš ten stav možná před nouzovým stavem i vlastně teďkom po tom nouzovém stavu? Jsou na to ty firmy připravené? Funguje to v těch firmách? Nebo jsou to pro ně jako věci nové, těžko uchopitelné? To se záleží podle typu té organizace. Jsou organizace, kde to je pro ně těžko uchopitelné, ale jsou takové jako na dvě, tři jako zásadní věci v tomhle tom. Jedna je, bez podpory vedení té firmy to nejde. Je to, jak vy ty ptáci všichni následují toho hlavního. A to je důležitý. A potom zavádění nových technologií dneska, typicky Microsoft Teams, respektive Microsoft 365, není IT projekt. Tam, kde je to řízený jako IT projekt, to zpravidla nedopadá dobře. To musí mít jinýho vlastníka ten projekt, protože to je o potřebách těch koncových lidí, kteří s tím pracují. A ty ITáci tomu vždycky rozumějí. Já jsem rád, že to tady říkáš, protože ona to vlastně, je to vlastně komunikační platforma. Platforma určená pro lidi. Proto, aby byli schopni se na čem smysluplně domluvit a aby využili vlastně to digitální prostředí. Je to tak? Ty lidi jsou klíč k tomu. Protože když to ty lidi budou používat, lidi budou vědět, k čemu jim to je. Najdou si tam ty své vlastní příběhy, scénáře práce, budou to používat rádi, tak se v tom vlastně i sami jako kdyby identifikují a bude to pro ně mnohem snažší. Přesně to já třeba rád používám a teď se to hodí v téhle době. Já se vždycky snažím v každé organizaci vytipovat lidi, nějaký ambasadory nebo můžeme říkat světlonoše, ty, kteří pak kážou kolem sebe to blaho jako Microsoft Teams. To světlo. A dneska můžu říkat, vytvářej pozitivní nákazu. Aha. Že mým cílem je vytvořit pozitivní pandemii těch technologií. Ale na to ty lidi musí vědět, proč je to dobrý, proč je to skvělý, bych si troufal tvrdit. Že do toho pak vstupuje, když je někdo spokojený a někde se potkají na střeše u popelníku nebo v kuchyňce nebo u kávovaru. Hele, já jsem teďka jako používám ty Teamsy. Já konečně v pátek jdu domů o hodinu dřív a žena mi nevynadá, protože mě to jde rychlejš. Tak ten druhý říká, no tohle mě trápí taky. Microsoft Teams je vlastně nástroj, kterým jsem schopen komunikovat odkudkoliv, kdykoliv a z jakéhokoliv zařízení. Je tomu tak? No je tomu tak. Teď si citoval to, co já říkám skoro na každý prezentaci, a nejenom já. Předpokládám, že Tomáš ti řekl to samý, protože to říkáme všichni, protože to tak je. Petře, já jsem si pro tebe připravil 10 otázek na tělo. Tak jsem s nima. První otázka. Nejlépe strávený čas? Kdykoliv nebo teďka prostě pro mě? Nejlépe strávený čas, tvůj čas. Tvůj čas si myslím, že stojí peníze možná, nebo... Ne, můj čas, nejlépe strávený čas je s mojí rodinou. S tvojí rodinou. Jednoznačně, já mám velkou rodinu, takže... Rozum nebo cit? Obojí. Tam se nedá vybrat, jako... To musí to být vždycky jako... Balanc mezi tím. Nejlepší lidská vlastnost z tvého pohledu? Poctivost. A proč? Nevím, tak to cítím. Někdy to samozřejmě může se zdát v dnešní době to na škodu, ale já to tak prostě mám. A vážím si poctivých lidí, kteří prostě říkají ty věci tak, jak jsou, a pak to platí. Co máš v kapse? Teďka ruce. Ty tam máš ruce. A nic jiného? Nic jiného. Jo, mám tady kapesu. Tvůj největší úspěch v životě? To... Těžká otázka, co? To je hodně těžký, co vybrat. Ale... To je možná trošku jako hodně osobní, ale to je, jak jsem se dokázal přenést přes svůj první rozvod a vybudovat si novou a velkou rodinu a začít úplně jiný a nový život, který je prostě úplně diametrálně lepší. Jako. Nebylo to jednoduchý a myslím, že to je největší úspěch. Rozumím.
A patří k tomu jako říct jednu věc a dokázat si pak udržet vztahy dobrý i se svojí první ženou, protože to znamená práci na všech frontách, na mý nový ženě, na její. Považuji to asi za, dá se říct, jeden z největších projektů a nejúspěšnějších projektů v životě. Tvoje silná jedna stránka a jedna slabá? Silná, já se nerad se vzdávám. Takže vnitřně je to takový to, nic není nemožný. A ta slabá, někdy jsem trošku jako hyperaktivní, chaotický, to znamená jako musím se hodně jako snažit si dávat věci do nějaký struktury. Ne, že by to nešlo, ale stojí mě to jako víc energie. Musí se na to více soustředit? Musím se na to víc soustředit, jo. To máš stejný jako já. Tip na zajímavou aplikaci v tvém mobilu. Že já ten mobil používám jenom na telefonování. A pak na práci, takže a pro mě na tu práci používám Teams. Takže tam máš Teams. Tam mám tam Teams. Skvělý. Kvantita nebo kvalita? Ty věci spolu přímo souvisejí. Ano, ale jde o ten výstup, jako jo. Kvantita. Jsem zaměřený na kvantitu nebo kvalitu? Jakdy? Protože jsou věci, kdy to zadání je prostě kvantita, a někdy je zase potřeba kvalita. Já si myslím, že se to nedá, jako vím, to není černobílý. Steve Jobs nebo Bill Gates? Bill Gates. Proč? Mě ten chlap jako baví. A je to daný tím, že já jsem tak možná trošku nemocnej tím Microsoftem už od té doby, co ty počítače dělám od začátku. A je to člověk, který prostě založil, ať už za jakékoliv okolnosti, někde v garáži, firmičku a dneska co z toho vyrostlo. Chápu, je tam ta podobnost se Stevem Jobsem jako určitě taky, ale mně jsou prostě blížší ty věci jako Microsoftí. No. A potkal jsi se s ním někdy? Protože jezdíš, vím, že jezdíš do Ameriky na nějaký sympozia, inspirace, konference. Jezdím, ale nepotkal jsem se s ním osobně nikdy. Bohužel ne. No. Začal jsem jezdit v době, kdy on už jako nevystupoval tolik. Jako. Co je svoboda? Svobodu máme ve své hlavě. Svobodu si určujeme my sami. Cítíš se svobodný? Většinou jo. Protože jestli mám nějaký hranice, tak si je vždycky dávám sám, ty, co mě omezují. Samozřejmě jsou nějaký hranice daný systémem, v kterým žijem, ve firmě, v který pracujem nebo tak, ale jinak spoustu jich si dáváme sami. A je pro tebe důležitá ta svoboda? Je pro mě důležitá. Pocit svobody je pro mě hodně důležitý. Petře, ty jsi dneska do našeho pořadu přinesl knihu. Můžeš nám ji představit, co to je za kniha? Ona tě něčím inspirovala? Inspirovala mě. Je to kniha Nastavení mysli od Carol Dweckové. Ačkoliv tyhle ty americké psychologické knihy nemám rád, a opravdu nemám rád, tak tahle mě hodně inspirovala. Dostal jsem se k ní úplně náhodou. Teď už si nespomínám, kdo o ní mluvil, že mě to namotivovalo se do ní podívat. Protože to je o nastavení mysli lidí. A pojednává o tom, že jsou dva způsoby. Je to pro růstové myšlení. To znamená lidi, kteří jsou připravení, a u mě je to hodně o té změně, připravený na změnu, připravený na výzvy. Žádná změna není problém. A pak jsou ty lidi, kteří strašně setrvávají v tom svým naučením jako zakletý vlastně. A jakákoliv změna je jako problém. A de facto ono to souvisí s tím, co souvisí jsme se tady to, popsali. Ano, co jsme si popsali a s tím to, co dělám. Mě baví ty změny, řídit tu změnu v těch organizacích s ohledem na ty technologie. A v tu chvíli jako tohle mi pomohlo jako rozumět těm lidem, že jsou prostě lidi, s kterými to jako jde hůře nebo dokonce nejde vůbec. Dobře, bavíme se o tom, že jsi nastřebal nějaký příběh, který teďkom můžeš aplikovat do toho praktického světa. Ale příběh byl přečten. Co třeba z příběhy, které trávíš někde na nějakém místě? Nějaké místo, které tě něčím inspiruje, nebo kde se velice často vracíš? Co by si doporučil našim divákům? Pro mě v poslední době je to můj trávník, protože já jsem se na podzim přestěhoval na nový místo. Pronajali jsme si za ženou kus vily, je tam ohromná zahrada, která nebyla udržovaná, místo, kde roky nebyl trávník, a je tam jeden ze 7 památných stromů v Praze, a okolo něj nebyl trávník, a já jsem si prostě usmyslel, že tam bude. Takže ho seju, vymýšlím tam zavlažovací systém ovládaný přes mobil, takže trošku i té digitalizace do toho a furt sleduju, jak mi ta tráva roste. Takže si tam vytváříš takový svůj vlastní svět. No dá se říct, a teďka přesně v té době těch home officeů, když už jako byly třeba i těžký jednání a potřeboval jsem někde mluvit, tak jsem si nasadil headset,
dělal jsem si kávu, šel jsem a koukal jsem na ten trávník a do toho jsem mluvil na těch schůzkách a vlastně mě to strašně uklidňovalo, dalo mi to úplně jako spoustu energie, takže je to místo, kde jsem teďka jako pokud zrovna nepracuju nebo netrávím čas s rodinou, tak ho trávím tam. Ono se právě vlastně říká, že teď ta výzva, která nás čeká, že část toho pracovního života budeme trávit fyzicky v tom kancelářském prostoru, ale část z největší pravděpodobností budeme komunikovat a spolupracovat vzdáleně a možná budeme mít tu možnost pracovat třeba z toho home office anebo odkudkoliv. A že nám vlastně ta příležitost umožní se mnohem lépe soustředit a koncentrovat, protože to, že pracujeme v tom kancelářském prostoru, jsme v tom open spaceu, tak pro některé z nás je docela složité to vnímání toho okolí, že kolem mě někdo projde, někdo mě něčím vyruší. Někdo to zvládne, pro někoho je to horší, ono záleží na tom, jestli jsem více introvert nebo extrovert. A teď si vlastně popsal takovou zajímavou situaci. Našel si své oblíbené místo, ve které vlastně můžeš plnohodnotně vykonávat i tu svoji práci a možná, že tě během té práce napadnou i zajímavé myšlenky. Je to tak? Protože právě to, že můžu pracovat odkudkoliv, mě umožní opravdu, když mě teď zrovna v tom období motivuje můj jako snaha o vypěstování trávníku, tak je to místo, kde já jako vidím, hned vidím svůj výsledek, svý práce. Ten trávník buď roste nebo neroste. Při mý běžný práci ten výsledek nevidíme hned. Tady ho vidím hmatatelně. Takže ono mě to nabíjí a já jsem pak schopen tu pozitivní energii dávat i těm zákazníkům do všech těch věcí, ať už je to nějaká schůzka onlineová nebo jenom call, kdy něco vysvětluju. A nebo když si tam postavím stoleček ze židličkou. Dobře, inspirativní kniha, zajímavé místo Petra. Co osobnost nebo člověk, který tě něčím posunul, inspiroval, něco ti nového představil, je někdo takový? Je někdo takový, bohužel už jako asi 2 roky není mezi námi, ale je to Patrick Winter, je to člověk, který založil Software One. Myslím, že to bylo před 30 lety jako drobný podnikatel a dneska je Software One jeden z největších Microsoftových partnerů na světě. Je nás, jestli se nemýlím, něco kolem 6 000. Jsme něco kolem 100 zemí ve světě. A je to podobný příběh toho Billa Gatese, o kterém jsme jako mluvili. Který založil malou firmu, vybudoval Microsoft, tak on založil malou firmu a vybudoval Software One. A já jsem měl možnost několikrát Patrika potkat osobně. A co mě jako dostalo na kolena, že on mě jednou viděl jenom chvilinku. A pak jsme se potkali po nějaký době, on přesně věděl, kdo jsem, kde jsme se viděli, jak se jmenuji. V tom množství lidí, pro něj každý ten člověk byl důležitý. A je to, na čem teda Software One staví, jako na lidech. Lidi jsou prostě důležitý. A vychází to z té jeho myšlenky a z jeho filozofie. Mě to prostě, mě ten člověk dostal, dá se říct, na kolena, protože obdivuhodný, jako co vybudoval. A jak toho byla Gatese, jsem nepotkal, ptal se mě na to předtím. Tak Patrika Wintra jsem potkal a měl jsem možnost s ním strávit pak v jednu chvíli i poměrně víc času. Petře, na závěr každého podcastu máme připravenou soutěžní otázku. Ty jsi připravil pro nás nějakou otázku pro naše diváky? Připravil jsem si otázku. A protože moje práce hodně souvisí s Microsoftem, mluvili jsme o tom dneska už, tak jsem si připravil takovýhle bloček Microsoft Teams a k tomu baterku Office 365. A ta otázka zní, tím, že byl velký nárůst uživatelů Microsoft Teams díky pandemické situaci a povinné práci z domova, jaký ten nárůst těch uživatelů byl mezi obdobím přelom březen-duben a duben-květen? Vokolik, a trošku napovím, milionů uživatelů celosvětově aktivních dneska Teamsů je? A máš nějakou nápovědu? Mám nápovědu. Na www.softwareone.com je blog, kde si můžete najít moje články a v jednom z těch článků tam je samozřejmě odpověď schovaná. Petře, a já si to neodpustím. My se tady od samotného začátku toho dnešního setkání bavíme o digitálním světě, o komunikačních platformách, ale ty jsi přinesl vlastně takový analogový nástroj. Proč jsi vybral tohle z toho? Vybral jsem si dvě věci. Proč jsem přinesl baterku, ti řeknu za chviličku, ale ten papírový blok. Jsou situace, které nám ze společenských důvodů neumožňují třeba vzít si notebook nebo vzít si tablet. Jednám s vysokopostaveným manažerem nebo někým představenstvem boardu a neumím si představit, že si před něj postavím notebook. Tak si můžu vzít poznámkový blok. A naopak, ve chvilku, kdy já někam jdu, tak mám blok a on ještě vidí, že Microsoft Teams. Takže proto ten blok.
A někdy jsou věci, které člověk přeci jenom si potřebuje jako namalovat. A má možnost dneska v mobilu si to vyfotit a pak si to třeba uložit do OneNote nebo někam a vlastně si tu poznámku zdigitalizovat. Ona snad existuje i nějaká skenovačka od Microsoftu? Ano, existuje aplikace Office Lens, kterou se nahraješ do mobilu, vyfotíš a rovnou se ti to uloží buď na OneDrive nebo do OneNote. Máš to pak kdekoliv k dispozici. A proč ta baterka? Já jsem tady dneska mluvil o těch ambasadorech. Nebo je můžeme říkat světlonoši. Mm-hmm. Tak aby si mohli jako svítit na tu cestu využívání těch nových technologií. Tak proto jsem jako přinesl tu baterku a já si je bedlivě schovávám, že už jich moc nemám a dávám je opravdu jenom, když mám různý semináře a školení, fakt hodně aktivním a těm lidem, kteří jsou vlastně ty světlonoši, tak ale jednu jsem si tady připravil právě i na dnešek. Petře, já ti děkuji za tvoji účast v dnešním videopodcastu Inspirováno lidmi. Děkuji taky vám, divákům, kteří se na nás dívají. Na soutěžní otázku můžete odpovědět pod naše video. Určitě postujte, posílejte nám odpovědi. Myslím si, že zápisníček s logem Microsoft Teams, to je skvělá věc. A baterka na světlo naše. Díky moc, sledujte nás dál, připravujeme další videopodcasty Inspirováno lidmi.